Takže kdy nemám pravdějšího vejku tam a sundavého videa od Myšlenem jsem Rešák a Berdak.cz. Můžeš pozdravit. Jo, čau, takže já jsem Berdak, to už asi víte. Jsme na serveru Lamky z Jamky a no, tady to bude video, hlavně tady to video bude z Dungeonu 1, na různé místnosti. Na místnosti 1, pak uděláme tak, pak to střihneme a uděláme místnost nějakou další. No, a já se omlouvám, že jsem dlouho nenatáčel, ale jsem líná svině a no, moc jsem nic nehrál. No, jsem hrál něco, co nerozjedu. No, tak to je to první video, takže já se za nic omlouvat nebudu. Tak jo, jdeme. Jo, a ještě začal jsem hrát s tím v HD rozlišení, protože já jsem předtím vždycky hrál s tím normálním rozlišení. Fuck. Přežiju? Ne, asi ne. Tak já počkám, až umřeš a půjdu dál. Ok. Proč vždycky, když začnu natáčet, mi to nejde. Ale tady Barry jako normálně potvrdí, že když natáčím, tak mi parkour jde úplně v pohodě. No to jo, no. Už jsme tady několik pokusů měli o natáčení. No to měli, ale vždycky se to nějak pokazilo, no. Jo, no. Já se pokouším schovávat ten chat, protože je to takový blbý, když vám ukazuju ten chat. Tam je akorát spam. Aha, ještě bych chtěl začít s klukama natáčet Path of Exile, což je hra, ne nic jinýho. No, no. Když se to tak vezme, prostě Path of Exile, což je Diablovka. Teď přišla do Open Bety, já jsem ji hrál v Closed Betě. Docela mě bavila, ale hrál jsem ji sám, takže Forever Alone. A to mě nebaví, vždycky mám nějaký hry, které hraju sama. Ty mě nebaví. Tak já si to teda střihnu, protože já už jsem na konci a počkám jo, na tebe. Jo, počkej, já taky. Už jsem na konci, takže zatím čus. To bylo takový rychlý video. Zatím čus.